No tak jako full-time student se snažím tomu věnovat kolem 30 až 40 hodin týdně, někdy víc, někdy míň, také záleží na okolnostech a tak. Snažím se stávat v 8, vyrážím z domu kolem 8:30, jdu si cestu zacvičit, abych tak nějak měl nějakou aktivitu přeci jen. A na 10 už jsem tady na kampusu a tady přes den prostě pracuji na projektech, kecám s ostatníma a domů odcházím většinou kolem 7, 8, podle toho, jak to zrovna vyjde. Těm lidem, co uvažují, že by tady začali studovat, tak bych rozhodně řekl go for it, pokud člověk nic nedá a myslím, že hodně rychle se člověk dozví, jestli to je pro ní nebo není. A i kdyby nebylo, tak nějaký ten pátek strávený na pisínu s ostatníma není vůbec zahozený.